Studenti se u nás na škole cítí mezi svými, naleznou tady podobné uvažování, mají volný prostor v tom, co je baví, ale zároveň mají jasné mantinely mezi sebou, nejenom jak se k sobě chovat morálně, ale i výtvarně. Jak ctít toho druhého, jak respektovat názor toho druhého, a myslím si, že toto dělá dobré klima. Jmenuji se Alena Goršanová a jsem tady na střední umělecké škole v pozici vedoucí oboru. Jedná se o grafický design s třemi zaměřeními: ilustrace, animace a grafika. Jedná se o grafiku, pod kterou si můžeme představit uměleckou část, takovou tradiční, takže řemeslné techniky přes linorit, suchou jehlu, lepty. Pak je tam druhá část, ta je trošku více komerční nebo možná užitá, a v té se zaměříme více na věci, jako jsou plakáty, sazby knížek a takový možná trošku korporátní design. Druhou třetinu nám tady tvoří ilustrace, tady se můžeme zaměřit více na kresebné dovednosti žáků, studentů, více na práci s fantazií, s kreativním prostorem. Vedle tady této fantazii části možná bychom mohli vidět i tu vědeckou kresbu a zaměření na větší detail. Poslední, třetí součástí je animace. A animaci máme klasickou, snažíme se o nějaké zpracování příběhu. Můžeme tady pracovat s ploškovou animací, můžeme tady pracovat částečně s 3D animací a vůbec s nějakým postupem a práci vlastně v tom prostoru a čase. Pracují tady kolegové, učitelé, kteří myslím si, že svoji práci nevnímají jako práci. Jsme tady poměrně rádi a prolíná se nám ten prostor pracovní do osobního života. Mnoho z nich pracuje volně na své vlastní tvorbě, ať už je to grafika nějaká užitá, propagační, anebo trošku volná, která má přesah třeba do volného umění. Škála kolegů, kteří tady jsou od mladých absolventů, kteří jsou tady čerstvě, kteří nastoupili a vrátili se vlastně do školy, ale zároveň jsou tady i zkušení kolegové, kteří už tady pracují třeba 20-30 let. Takže si myslím, že je docela fajn poměr nějaké zkušenosti a zároveň i takového moderního pojetí, možná takového mladšího pohledu na tu výuku. Máme poměrně přátelské vztahy i se studenty. Dovolím si tvrdit, že nikdo necítí nějaký tlak anebo nějakou příliš autoritu, co se týká pozice, ale je to opravdu na bázi takového přátelství a nějaké komunikace. Úkoly jsou zaměřené nejenom teda podle zaměření, co jsme si řekli, ilustrace, animace, grafika, ale mnoho z nich je více situováno do individuálního přístupu. Řekla bych, že žáci mají v každém úkolu prostor se alespoň částečně vyjádřit ze sebe, dát do toho nějakou svobodu, nějaký vlastní názor. Studenti, kteří u nás absolvují čtyřleté studium, mají takový nějaký všeobecný základ a pohled na to výtvarné umění. První dva roky celkem společně absolvují podobné techniky, podobný nějaký výtvarnou přípravu, která je přivede na základní dovednosti. V té druhé polovině studia, třetí, čtvrtý ročník, začíná být více individuální tvorby a více je to vede k jejich osobnímu pohledu. Máme tady kreslicí tablety, které teď jsou velmi atraktivní a myslím si, že i v široké veřejnosti začínají být používané. Vedle toho máme litografickou dílnu, což je klasická dílna založená na principu tisku litografie. Zmínila bych asi animační studio, kde máme snímaný prostor, můžeme skládat jednotlivé záběry a dál zpracovávat na poměrně výkonných počítačích. Studenti se u nás učí v programech Adobe, je to profi příprava do budoucna. Hmm.
studium na naší škole není založené jenom na tom, že se sedí u stolu a kreslí. Je tady plno dalších aktivit a možností. Velkou část věnují ateliéru, to znamená nějaké odpolední tvorbě, která trvá často, a to bývají budoucí uchazeči mnohdy nemile překvapení, až do odpoledních hodin. Vedle této takové trošku netradiční výuky máme ještě praxe umělecké, kdy studenti ve třetím ročníku absolvují praxi podle výběru firmy, anebo je navedeme podle zaměření, kde máme dobrou spolupráci. Chodí tady často i absolventi nebo lidé z oboru, kteří nám tady dělají buď přednášky nebo nějakou spolupráci. K takovým těm zábavnějším věcem nebo volnějšímu způsobu trávení času vedle zahradní slavnosti, která zrovna teď proběhla a je spojená s veřejností a s muzejní nocí, tady bývají filmové pátky, bývá tady trávení týdne kreslení v přírodě, takzvaného plenéru, návštěva různých památek muzeí. To nejenom u nás, ale i v zahraničí, často to bývá Francie. Teď se těšíme, jestli nám vyjde Anglie, míváme tam Itálii. Bývá to propojené s dějinami umění, takže je tam nějaká návaznost potom na maturitní zkoušky. Je fajn, když školy mají výměnné pobyty, vzájemně sdílí nejenom zkušenost učitele, ale i žáci a nějaká praxe. Nedávno jsme zrovna podstoupili výměnný pobyt s Polskem, kdy jsme v Gdaňsku mohli vidět nejenom do firem, které zaměstnávaly naše studenty, ale i do škol, které mají podobné zaměření. To bylo dobře, že naši studenti byli připraveni, měli poměrně dobré zkušenosti s technologiemi, získali tam i v praxi trošku jiný pohled, protože to byly firmy, které si je brali na svoji práci, takže nebyla to vyloženě škola, ale byl to právě ten soukromý sektor, který jim dal malinko jiný nadhled než jenom škola. Dobrou spolupráci máme s Ostravskou univerzitou, s Fakultou výtvarných umění. Nejenom, že tam naši absolventi se často vyskytují, takže máme i fajn zpětnou vazbu, ale využíváme tam některých technologií, které naše škola v zázemí nemá. Je to tisková dílna nebo velkoplošný tisk. Další spolupráce, kterou bych zmínila, bývají firmy ostravské, například VQ Studio, které si bere animátory. Nedávno nás oslovila i Česká televize. Máme kontakt na absolventy, kteří s námi sdílí potom ten svůj další vývoj. Zmínila bych možná Petru Dočekalovou, která teďka se předvedla a její počin byl vidět při jmenování našeho prezidenta a její typografický zásah vlastně viděla celá Česká republika. Takže je fajn vidět jejich úspěch a naopak na to navázat a mít s nimi třeba nějaký workshop. Mám taky medvídka, jmenuje se Sušenka. Ten s námi taky jezdí a naštěstí se mi vleze do batohu. Líbí se mi místa, kde je příroda a cukrárny. Tak třeba někdy zajedeme do Závistí. To je taková vesnice. Tatínek říká, že jsou tu někteří tolik závistiví, že by si navzájem ukradli i nos mezi očima. Přijímací řízení na naši školu není jednoduché. Studenti mají poměrně velkou konkurenci, aby se k nám dostali. Nemyslím si, že je těžké přijímací řízení, možná daleko těžší je příprava na to přijímací řízení. Pokud v sobě žák, nějaké dítě objeví ty symptomy, by se dalo říct, že chce kreslit, že ho baví kreativní věci a bude se hlásit k nám na školu, bylo by dobré mít dostatečnou časovou rezervu a časový plán na to, aby si připravilo své domácí práce. Vedle toho potom jsou úkoly, které dělá přímo ve škole, jsou to kresebné úkoly, klasické kresba, buď je to portrét nebo bysta, klasický úhel, tuška a vedle toho jsou i fantazijní podle zaměření, podle animace, ilustrace. Může to být komiks, může to být nějaká povídka ilustrovaná, takže už jsou tam potom úkoly, které jsou založené vyloženě na obor, třeba zaměření, které se hlásí. Ale celkově je fajn udělat si na to čas, připravit se na to, požádat třeba základní umělecké školy, anebo navštívit třeba přípravné kurzy, které dělá i naše škola a chystáme od září opět až do prosince přípravu těch budoucích uchazečů, kteří se třeba k nám budou hlásit. Přijímací zkoušky k nám začínají dříve, než jsou ostatní přijímací zkoušky na gymnázia a na další školy. Začátkem ledna se konají zkoušky již u nás,
Do konce listopadu, nebo podle termínového kalendáře, se podávají přihlášky. Je to o něco dříve, než bývají ostatní školy. Všechno tady toto lze najít u nás v termínovém kalendáři v sekci na internetu. Pokud jste rodič, který váhá nad tím, jestli naše škola je dostatečně prestižní, jestli nabízí uplatnění a jestli náhodou umělci nejsou o něco podřadnější povolání, řekla bych vám na to důležitou věc. Vaše děti tady budou svobodné a spokojené. A na základě tady toho se dá budovat cokoliv, co je v životě dál bude potkávat. Mohou najít uplatnění individuální, mohou využít toho potenciálu, který my v nich můžeme rozvinout. Takže určitě by to měl být student, žák, který má k tomu předpoklady, který se těší na to. A pokud dostane tu podporu od svého rodiče, od své rodiny, může z něho nejenom za ty 4 roky, ale potom i následně vyrůst člověk, který je dobře postavený ve svém názoru, dovede prezentovat sám sebe, dovede prezentovat svoje dílo, svoji práci, ať už je to práce komerční, ať už je to práce umělecká, anebo spolupracuje v nějakém týmu. Využití celého grafického designu je v dnešní době tak široké, od různých firem, které se zabývají výrobky, až po třeba školství anebo instituce, kde je nějaký potenciál uměleckého a kreativního světa. Dejte svým dětem prostor se ukázat, najít sami sebe a snažit se hledat to, v čem jsou si jistí a co jim do budoucna půjde.